Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Š4 a pouštíme se do druhého cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti a napiš. Číst budeme delší článek, tak ten si opět připravíme. Nebojte, nic nám utíkat nebude. Budeme číst společně, nahlas. Na začátku každé věty se pořádně nadechneme, utečky vydechneme a tím klesneme hlasem. Jdeme na to. Nádech. Vašík píše dopis. Píše Sašovi. Pozor, dlouhá věta, takže pořádný nádech. Saša je syn tety Dany. Tady pozor o naší předložka se slovem. Čteme. Vašík píše o naší kočce. Je malá a šedá. Myši doma neloví. My tu myši nemáme. Kočce dáváme granule. Tak a je to všechno? Ano, to už bychom četli od začátku. A to nechám na vás, protože nyní si přerušíte video, článek ještě přečtete. Pozor, nezapomenete dole dopsat tu větu. Potom se vrátíte, přečteme si to ještě jednou společně a já si vás prověřím pomocí interaktivních cvičení, co si pamatujete. Tak prosím, přerušte video a ještě čtěte. Výborně, přečetli jste. Tak ještě jednou společně, na co si dáme v článku pozor. Tady na předložku o naší. A také, abychom si všimli tečky na konci věd, abychom tam klesli tím hlasem. Tak. A já si myslím, že bychom to mohli i ještě trošku zvětšit, aby se nám to lépe četlo. Jdeme na čtení. Nádech. Vašík píše dopis. Píše Sašovi. Saša je syn tety Dany. Vašík píše o naší kočce. Je malá a šedá. Myši doma neloví. My tu myši nemáme. Kočce dáváme granule. Tak. přečtený článek a ještě vašík píše. A co pak tady chybí? Tak, která věta vám pomůže? Mhm. Je to ta první. Vašík píše a chybí nám tady slovo dopis. Dopis. D, O, P, I, S. Nadiktujte mi to. D, O, P, I je tam jaké? Když nevíte, tak se podívejte. Něké. I, S. Já to také tak dělám. A na konci věty. Tečka pro jistotu. Neby náhodou. Jo, je to dobře, zkontrolovali jsme to. No a nyní slibovaná interaktivní cvičení. Přečtěte. Dobře, je to pravda nebo ne? Není. Oni doma v tom článku žádné myši nemají, takže tam ta kočka nemá co lovit. Je to pravda? Není. Nic jsem říkal. V tom článku žádné myši doma nemají. Tohle? To je pravda? Ano. Píše o naší kočce, teda o té kočce ze článku. To je také pravda. Granule dávají kočce. Zase je to pravda. Vaší píše dopis Sašovi. Tady pozor. Je to pravda nebo ne? Ne, Saša je syn tety, Dany, ne Jany. Pozor. No tohle není o tetě, tohle je o té kočce z toho článku. Ano, je malá a šedá. Tak, je to pravda? Není Vašík píše dopis, nesuší, nikde ho nevymáchal. Tak první pochvala od, Aga, od agátky. A teďka ještě druhý, druhé interaktivní cvičení. Takže poslouchejte. Vašík píše knihu. Není to pravda, knihu nepíše, píše zatím jenom dopis. Třeba bude tak hodně psát a zlepší se a bude z něj spisovatel a tu knihu někdy napíše. Vašík píše Sašovi. Ano, to je pravda. David je syn tety Dany. Tak žádný David tam není. Saša. Saša je syntetidany. Vašík píše o naší kočce. To pravda je. Vašík píše o naší kočce. A druhá pochvala Agátky, protože jste si pamatovali všechno, co v tom článku je napsáno. Perfektní druhé cvičení je za vámi a vy jste ho zase perfektně zvládli.